Čau lidi, já jsem Pavel a vítám vás u dalšího videjka z Pokémon GO. A jelikož včera před půlnocí přišel update, tak my se samozřejmě podíváme na všechny novinky, které se tohoto updateu týkají, podíváme se na oficiální prohlášení od Niantiku a taky se ukážeme, jak se evolvuje Eevee v Umbreona nebo Espeona. Takže určitě se máte na co těšit. Jdeme na to! Ale ještě předtím, než začneme, tak se tady chytneme tohoto Tediursu, takže mu dáme Raspberry a uvidíme, jestli se nám ho podaří chytit. Jak vidíte, je tady už Pokémon z druhé generace, takže hnedka si přečteme první oficiální prohlášení od Niantiku, aby jsme si zjistili, co všechno je novýho. Takže máme ho chycenýho, parádička, takže máme zaregistrovanýho novýho Pokémona do Pokédexu. Super! Trenéři, Pokémon GO je v procesu aktualizování na verzi 0.57.2 pro Android a 1.27.2 pro iOS. Níže jsou uvedeny některé poznámky k vydání a připomínky z našeho vývojářského týmu. Je přidáno více než 80 Pokémonů původně objevených v regionu Johto. Je přidaná variace pohlaví, tedy rozdělení na holky a kluky. Jsou přidané nové pohybové mechaniky při chytání Pokémona. Je přidáno menu na Pokébaly a Berries při chytání Pokémona. Jsou přidané dvě nové Berries. Je přidané nové oblečení a příslušenství na úpravu avataru. Je přidaná nová hudba pro noční režim, přidané bonusové candies při chycení vyevolvovaných Pokémonů, zlepšení stability připojení u Apple Watch, různé opravy chyb a drobné opravy textů. OK, tak si dáme takovou malou rekapitulaci, protože těch novinek je trošku víc. Včera přišla aktualizace, na to jsem přišel tak, že mi napsala jedna kamarádka, tak jsem si hnedka pustil lure modul a začal jsem chytat, abych viděl, jestli už opravdu padají tyhle Pokémoni z druhé generace. A dokonce jsem si byl ve 2 hodiny ráno zachytat, obcházel jsem si tady ještě asi hodinku blok, abych si prostě nachytal další Pokémony a mělo to svůj význam. Na první Pokémony, který jsem chytil, se můžete teďka podívat. Oh yes, takže teďka se tady dáme takovou malou pauzičku, na lure nám tady přišel Xatu, takže si ho chytneme. OK, CPčko 553, takže si zkusíme vzít Great Ball, dáme mu Raspberry a uvidíme, jestli ho chytneme na první Great Ball. Parádička, takže máme Xatu chycenýho a je to novej přírůstek do Pokédexu, je to zábava, že konečně se mi přidávají takhle Pokémoni do Pokédexu. Každopádně spadla mi hra, takže bohužel tady neuvidíme ten zápis. Docela dost teďka ta hra padá na iOSkách, takže to je docela škoda, Niantic by s tím měl něco udělat ještě. Tady si chytíme ještě Natu, kterýho jsem už několikrát chytil, takže uvidíme, jestli ho chytím na první Pokéball. Každopádně, když jsem byl ještě venku se projít, tak jsem tam chytil ještě Marilla, Sneasela, Hopipa, Snubbula, Azumarika a Lediana, takže tohle to byly docela hezký úlovky. A myslím si, že se máme ještě na hodně úlovků těšit. Určitě mi napište do komentářů, koho jste chytili jako prvního vy z druhé generace. Další přidaná novinka je to, že Pokémoni už se rozdělují na holky a kluky. Takže my se teďka podíváme, tohleto je zrovna kluk, tady vpravo máte takovou ikonku právě toho, jestli se jedná o kluka nebo o holku. A tohleto je holka, Murkrow. Takže tohleto si myslím, že je super, konečně tady máme další takový zajímavý rozdělení. Další novinkou je to, že jsou přidaný nový pohybový mechaniky při chytání Pokémona. A tady znáte klasický tenhle ten útok a tohleto vyskočení. Nevím, jestli ty nový pohybový mechaniky umí dělat i ta první generace, každopádně my se teďka podíváme na ty nový mechaniky z druhé generace, jestli se mi tady objeví nějaký Pokémon. Tady vidíte tenhle ten úhyb doleva, to je vlastně ten nový pohyb, takže funguje tenhle ten pohyb i u Pokémonů z první generace. Takže máte tam prostě takový nový úhyby, u lítacích Pokémonů máte i takový, že vám prostě přelítávají ze strany na stranu, což je docela zajímavý. Takže jo, tohleto je super zpestření hry a myslím si, že ta hra zase trošku tak nějak ožívá.
Další novinkou je to, že je přidaný nový menu na, nebo přichytání Pokémona. Tyhle ty berries, tady vidíte pinaberry, nanaberry a raspberry a tady vidíte na pokebaly a je to opravdu super, tohleto menu je opravdu hodně rychlý, takže vy si můžete prostě rychle takhle zvolit berry, takhle si můžete rychle zvolit pokebal, takže je to prostě super, myslím, že to funguje opravdu dobře. Tak, my se tady chytneme takhle Pidgeyho, uvidíme, jestli to náhodou nebude Ditto. Po prvý, po druhý a po třetí. Bam! A je to Pidgey. OK, co se dá dělat? Další novinkou je to, že byly přidaný dvě nový berries a to jsou tyhle ty dvě. Když dáte Pokémonovi nanaberry, tak Pokémon by se měl uklidnit a měl by být méně takovej hektický, takže my si teďka ukážeme, jak to vypadá. A zkusíme mu dát teda nanaberry, abychom viděli, jestli se bude prostě tak nějak méně hejbat. Tady ti dáme nanaberry a uvidíme, jestli budou ty pohyby nějakým způsobem pomalejší. OK. Takže myslím si, že teďka nám tady jenom jednou skočil po opravdu hodně dlouhý době, takže je dost možný, že opravdu tato berry funguje tak, že toho Pokémona tak jako uklidní, že prostě nebude tak moc hektický, nebude tak moc skákat, nebude moc tak uhejbat. Každopádně nepřidávám to určitě na štěstí při chytnutí. Jak vidíte, teď je ten iPom opravdu hodně takovej šílený, takovej prostě dělá hodně věcí. A teď tady máme tohle toho natu, takže mu zkusíme dát pin-up berry. Mám tady posledních 10 těch berries. Ono je opravdu hodně těžký s ní někoho chytit, protože taky vám nepřidává vůbec naštěstí. Po druhý a po třetí, parádička, takže máme chycenýho natu a candy dostaneme 5. Dostali jsme o 2 candy víc než normálně. Další novinkou je to, že bylo přidaných opravdu hodně předmětů na úpravu avataru. Jak vidíte, já už jsem si tady upravil trošku svůj avatar, takže byly tady upravené čepice, které si samozřejmě můžete kupovat za coiny, což si myslím, že je docela dost drahý a dost takový nedomyšlený, ale co se dá dělat. No, tady si můžete vybírat různé barvy potom týhletý třeba čepice, je tady i spousta nových takovejhlech triček, jak vidíte, máte tady takovýhle tričko Mystic třeba, který stojí 500 coinů, což je teda opravdu hodně šílený, to jsou opravdu velký peníze. A nebo si tady můžete vzít takovouhle mikinu, kterou si můžete potom takhle upravit, máte tady vlastně různý styly. Takže tohle si myslím, že je docela zajímavý, je to prostě takový zajímavý zpestření hry. Další novinkou je to, že je přidaná nová hudba pro noční režim při nočním chytání. A je to docela zajímavý, si myslím, je to další zpestření hry, který vám zase udělá takovou zajímavou atmosféru, prostě jinou, než při tom chytání denní. Hudba dělá taky docela dost. Další novinkou je to, že jsou přidaný vlastně bonusový candies za chytnutí evolvnutých Pokémonů, to znamená, když chytnete Pidgeota třeba, tak dostanete víc candy, než když chytnete Pidgeyho. A tak dál a tak dál. Takže tohle si myslím, že je takový docela logický a myslím si, že to byl chytrý krok. A poslední dvě zmínky o tomhletom prohlášení. Jsou tady různé opravy chyb, což tím bylo asi myšlený to, že na Androidech, když jste si klikli na avatar, tak vám to prostě mohlo spadnout ta hra a myslím si, že to bylo asi hodně otravný. Takže tak. A poslední je drobné opravy textu. Minor text fixes. Takže to jsou takový jako, to tady máme každý update, takže prostě klasika. A ještě jsme si neukázali jednu věc a to je to, že když si chcete vyevolvovat Eevee v Espeona, tak ji pojmenujete jako Sakura. A když byste chtěli Eevee vyevolvovat Umbreona, tak ji pojmenujete Tamao. A teď se podíváme ještě na jedno oficiální prohlášení od Nianticu, který mi přišlo tak trošku mimo. No, posuďte sami. Nadpis začíná slovy. Zůstaňte tuto zimu v teple při hraní Pokémon GO v obchodních centrech Unibail Rodamco. Trenéři, chytání Pokémonů tuto zimu v Evropě se právě stalo o něco jednodušší. Počínaje 18. února přidáváme nové Pokéstopy a Gymy do více než 58 nákupních center v 10 evropských zemích s naším prvním evropským partnerem Unibail Rodamco. 10 až 15 nových Pokéstopů a Gymů bude přidáno do veřejných prostranství, do společenských prostor v každé z cílových center. Trenéři budou nejen schopni udržet teplo v chladných zimních měsících při hraní Pokémon GO, ale také budou mít zábavnější, sociálnější a dynamičtější zážitek z nakupování.
Na oslavu tohoto partnerství bude 18. února Unibail Rodamco hostit akce Pokémon GO na 20 místech po celé Evropě. Tato událost bude zahrnovat soutěž v nacházení Pokémonů, nástrahy, které budou aktivní po celý den na každém místě. Nenechte si to ujít. Níže je uveden seznam 20 lokalit, kde se bude akce konat. Víme, že se bude ve spoustě obchodních centrech konat nějaká akce. To je sice super, ale opět není řečený přesně to, o co se jedná, jestli tam budou opravdu nějaký speciální akce, nebo jestli tam bude prostě jenom nějaká lurovačka, jenom nějaká reklamní kampaň zahalená v kabátu od Pokémon GO. No, upřímně, o tomhletom prohlášení a o týhletý akci si myslím, že na to, že taková ta tvrdá zima je už tak nějak za náma, tak tahleta akce, tenhle ten krok od Niantiku, přišel tak trochu nějak pozdě. Nemyslíte si? Venku je teďka 8 až 10 stupňů a tohle jsme potřebovali, když bylo venku minus 15. A teď už jsme docela vytrénovaný a rozhodně se mi nechce chytat někde zavřenej a ještě dělat reklamu obchodnímu centru. Samotný obchodní centra udělali takovou událost, že se bude jednat o přivítání druhé generace. A myslím si, že není úplně hezký takhle lidi navádět do obchodních center za účelem propagace, protože každý si ten příchod druhé generace můžeme oslavit tak nějak po svým a určitě brzo vymyslíme nějakou lurovačku, až nám vysvitne sluníčko. No a abych na to neházel jenom to negativní světlo, tak si myslím, že takovýhle akce jsou sice zajímavý, ale měly by se vymýšlet nějak víc plošně a ne přidávat 15 pokestopů do jednoho místa, prostě do jednoho bodu, ale rozházet třeba 50 pokestopů po celém městě a do každých měst, prostě do menšího města třeba 10 pokestopů, do nějakého většího středního města třeba 20 a do větších měst třeba 50 pokestopů, aby to bylo férový úplně pro všechny. Ještě bych právě dodal, že lidi z ostatních měst jsou určitě nadšený touhletou akcí, myšleno samozřejmě ironicky. Určitě mi napište do komentáře, co vy si myslíte o této akci i o samotném updateu. Každopádně svůj názor jsem vám tak nějak řekl. No a mě už nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný den. Mějte se hezky a já se na vás budu těšit zase u dalšího videjka z Pokémon GO a nebo z nějaký jiný hry. Takže se mějte hezky a čau čau.